Ahoj Luci, tak ty jsi byl dneska poprvé na Smart Networku a na online akci, tak jak to hodnotíš? Ahoj Gabi, máš pravdu, byla jsem úplně poprvé jak na Smart Networku, tak vůbec jako na online akci B2B. Děkuji za pozvání, bylo to strašně příjemné, bylo fajn se vidět s lidmi, kteří jsou ačkoliv úplně z jiných oborů než já, tak vlastně s tím způsobem ti umí dát tu zpětnou vazbu, umí ti předat kontakty na to vlastně, co potřebuješ ty, takže nedá se říct, že tam musí být někdo konkrétní, kdo ti hned pomůže vlastně z tvého oboru, ale můžou tam být i ty okliky a vlastně získávání těch kontaktů i od někoho, od koho bys to vůbec nečekala, takže v tohle bylo strašně příjemné. Tak to moc děkujeme, to jsi pochopila naprosto správně, Luci, protože o tom to je, že nikdy nevíš, koho zná ten, kdo je vedle tebe a každý máme dneska stovky, ne-li tisíce kontaktů. Tak přeju hodně inspirativních schůzek a ti to přinese co nejvíc. Já děkuju moc krát za pozvání a opět jim přeju, ať se jim to líbí úplně stejně jako mě. Hezký den.